na sako? Jo. Nejdem, já se jdu podívat jenom. Jo, takhle si to tuším, že to takhle... Běž, bo, se to rozjede a spadneš dolů. Já jdu na záchod. Pojď zavři ty dveře. Podíváme se na záchod. Nejoblíbenější místnost. Záchod. A, jedem. Jo, potom přijď za náma, jo? Osobní vlak číslo 3156. Taky dým. Nespadne, babička se bíku, vlez nahoru, sejď nahoru. Šimo, díváš se?
děti. Zamavej jim, ne? Ahoj. Thank you.